Krásný den, vážení diváci, přináším vám aktuality z dění v Libereckém kraji. Vítejte při sledování pravidelné zpravodajské relace regionální televize RTM. Po několika týdnech rozpočtového provizoria schválili liberečtí radní rozpočet města pro letošní rok. Jeho hlavním rysem je prý přehlednost. Rozpočet na letošní rok, který je podle nového vedení města přehlednější než ty předešlé, přináší mimo jiné několik novinek. My jsme udělali to, že jsme rozdělili ty příjmy i výdaje do logických částí, aby na jedné části rozpočtu byly všechny příspěvky městským organizacím, od divadla přes technické služby až po třeba komunitní práce. Zároveň jsme na jednu část dali všechny dotační fondy, kterými město přispívá na kulturu, na sport nebo na sociální věci. Další ta změna se týká toho, že jsme sdružili všechny peníze nebo většinu peněz na investice a opravy. Ke stávajícím třem fondům pro opravy školských, kulturních a sociálních zařízení města přibude dalších 7 fondů, a to například pro rozvoj energetických zařízení, veřejné zeleně či na opravy komunikací. Takhle veřejnost bude jednoznačně na první pohled, pokud je to bude zajímat, vidět, kolik město vydává na ty opravy a investice. V letošním roce by to mělo být 120 milionů korun a zároveň lze docela jednoduše vidět, jaké jsou ty proporce mezi zelení, komunikacemi, školními budovami nebo budovami, kde funguje kultura. Teď pojďme na ta čísla. Jak vysoké budou ty předpokládané příjmy a výdaje? My jsme se u těch příjmů drželi spíš na spodku těch odhadů, aby jsme byli spíše během roku příjemně překvapeni. Předpokládané příjmy města jsou ve výši 1 miliarda 583 milionů. Ve stejné výši jsou výdaje, takže rozpočet je připravený jako vyrovnaný. Vytvořena byla též rezerva ve výši 45 milionů korun. Tu by statutární náměstek primátora Jan Korytář ještě rád navýšil, a to na 100 milionů korun. To jsou peníze, které my můžeme používat na nenadálé náklady nebo výdaje, které nám vzniknou během roku, ale zároveň si tady potřebujeme spořit částku, kterou použijeme na evropské projekty, protože my, když někde získáme evropskou dotaci, tak město se třeba 15% podílí na tom spolufinancování. A proto jsme se domlouvali i s dalšími náměstky a s vedoucími odborů, že všechny investiční akce, u nich je předpoklad, že by je bylo možné zaplatit z budoucích dotací, tak letos nebudeme realizovat. Počkáme si na výzvy v evropských fondech, tak aby jsme platili jenom to naše kofinancování a dokázali jsme do města přitáhnout mnohem víc peněz. Jak to bude se splácením městského dluhu? Kolik na něj bude vyhrazeno peněz? Tak to splácení toho velkého dluhu, to jsou ty 2 miliardy, tam je v letošním roce vyčleněno 70 milionů na splátku jistiny toho základu a 105 milionů na splátku úroku. My vedeme ještě nějaká jednání s Českou spořitelnou o tom, jak dosáhnout lepší úrokové sazby, aby jsme ty úroky nevydali tolik. No a pak ještě počítáme s tím, že budeme splácet některé menší úvěry města, které byly na takovéto průběžné financování. Liberečtí občané se mohou k návrhu rozpočtu, který by se měl během roku též objevit na stránkách města, vyjádřit ještě tento měsíc, konkrétně v úterý 27., kdy od 17 hodin proběhne v budově historické radnice beseda na téma Návrh rozpočtu na rok 2015. Michaela Vlková, televize RTM. V průběhu loňského roku byl v Jablonci nad Nisou nastartován proces postupné zásadní revitalizace městského teplárenství spojený s řízeným rozpadem stávajícího systému centrálního zásobování teplem. Aktuálně byl v této oblasti učiněn další podstatný krok. Statutární město Jablonec nad Nisou hlásí 100% potvrzenou státní dotaci z Ministerstva životního prostředí České republiky pro první etapu modernizace systému městského teplárenství. Státní kasa za tímto účelem uvolňuje 80 milionů korun, což představuje více jak polovinu celkové částky. Každá z takových dotací výrazně pomáhá zlepšit ekonomiku budoucí teplárny a ta ekonomika má samozřejmě i vliv na to, jaké bude mít teplárna ceny tepla, takže dobrá zpráva pro všechny odběratele. Jinak se začátkem nového roku i nového volebního období dochází k některým obměnám na postu orgánů akciové společnosti. Vedení města se rozhodlo, že rozšíří dozorčí radu, dávní místo i opozici, tak aby dříve kritizovaný nedostatek informací, tak aby jsme předcházeli požadavkům na informace zevnitř společnosti, jak bylo několikrát zopakováno, ono s informacemi z obchodní společnosti to není jako s informacemi z městského úřadu, tady některé věci je potřeba velmi vážit směrem ke konkurenčnímu prostředí, především v okamžiku, kdy teplárna prochází tou revitalizací.
A samozřejmě také každý, kdo je součástí toho orgánu, musí vědět, že ty informace, ke kterým se dostává, nejsou určené k tomu, aby se věšily na Facebooky, internety a podobné věci, ale to neznamená, že to jsou informace tajné z toho důvodu, kdyby se něco zamlčovalo. Je to běžná obchodní strategie. Tyto návrhy jsou již připraveny a lednové zastupitelstvo je bude schvalovat. Pevně věřím, že je schválí. Dalším důležitým úkolem nové městské reprezentace je jednat s velkými odběrateli, s průmyslovými podniky, seznamovat je s tou strategií z budoucností teplárny tak, aby i tyto podniky zůstaly odběrateli a pomáhaly vylepšovat také ekonomiku té soustavy. I tyto kroky jsou připraveny a proběhnou v prvních měsících tohoto roku. Jablonecký primátor věří, že i na druhou etapu revitalizace systému se městu podaří získat dotace v podobné výši, tedy představující pokrytí více jak 50% celkových nákladů. Jan Štol, televize RTM. Na Liberec dohlíží další kamera. Městská policie ji pořídila na začátku letošního roku. Městská policie Liberec umístila novou mobilní kameru na parkoviště pod Ještědem. Ta zde bude hlídat auta i přilehlé okolí. Tam je zvýšený počet krádeží osobních vozidel. Z toho důvodu a právě v zimním období jsme ji umístili nad toto parkoviště. 24 hodin denně je stále snímán obraz toho místa. Náš operační pracovník ji může využívat, může se s ní podívat v jejím rozsahu do okolí, co se děje, přibližovat. Záznam z kamery se samozřejmě uchovává. Já s tím souhlasím. Já myslím, že to bude bezpečnější pro každého. Já vždycky mám obavy někde nechat lyže, tak já jsem 100% pro. Ta mobilní kamera není směrována jenom na kriminalitu v souvislosti s krádežemi vozidel. Samozřejmě budeme v průběhu roku aktuálně reagovat na třeba vzniklé nějaké bezpečnostní rizika a podobně. Má velice usnadněnou montáž a demontáž, to znamená, je možné ji přemísťovat podle aktuální bezpečnostní situace. Po skončení zimní sezóny městská policie přimístí tuto kameru do okolí liberecké zoologické zahrady. Zde bude plnit stejný úkol jako pod Ještědem. Je to první mobilní kamera a jsme rádi, že se nám ji podařilo získat. Vlastně peníze na ní jsme čerpali z 90% z dotací ministerstva vnitra. S 10% spoluúčastí města Liberec. Ta částka byla 170 tisíc necelých. Pokud se nová mobilní kamera osvědčí do budoucna, by policie jejich počet rozšířila. Momentálně je Liberec pod dohledem 28 kamerových bodů. Systém je plně digitalizovaný a patří k nejmodernějším v republice. Tereza Valchová, televize RTM. O Jablonci nad Nisou se často říká, že je městem bižuterie, městem mincovním či městem sportu. Radnice se však stejně intenzivně jako u řečených přívlastků hlásí také ke spojení město-kultury. V uplynulém roce 2014 se Jablonec nad Nisou aktivně zapojil do programu Ministerstva kultury České republiky pro podporu české hudební kultury všech žánrů a druhů nazvaného Rok české hudby. Dělo se tak prostřednictvím městského projektu Jablonec nad Nisou město plné tónů. A radnice by ráda tento kladně hodnocený počin zrealizovala i v roce letošním. Podařilo se nám domluvit při čtení rozpočtu nějaké peníze, protože bohužel o nich je to vždycky až v té první řadě. Věřím, že zastupitelé při schvalování rozpočtu podpoří finanční podporu tohoto projektu. Byli bychom rádi, kdybychom zkusili v letošním roce spojit tu dramaturgii nejenom hudební, ale i divadelní a vytvořit něco, co se bude Jablonečanům líbit a co nám pomůže i v létě oživit centrum města. Mně se líbil projekt, který byl v Plzni, kde v podstatě probíhala jak hudební, tak divadelní produkce přímo na ulici, a to nejenom známé a věhlasné hudební skupiny nebo hudební tělesa, ale i v podstatě amatérské divadlo, amatérští hudebníci, nezávislá scéna, prostě něco jiného, něco neobvyklého, co zaujme obyvatele a návštěvníky našeho města. Opět se bude spolupodílet na organizaci a zajištění této akce Základní umělecká škola, Městské divadlo, Eurocentrum a Jablonecké kulturní a informační centrum. V návrhu jabloneckého rozpočtu pro rok 2015 je na tuto akci navržena částka ve výši 435 tisíc korun. Pokud městští zastupitelé rozpočet schválí, bude projekt Jablonec nad Nisou město plné tónů pracovat s těmito penězi. A jeho realizátoři se zároveň pokusí oslovit též případné sponzory, mecenáše a příznivce kultury i samotného města. Jan Štol, televize RTM. Také v liberecké zoologické zahradě napjatě očekávali první miminko roku 2015. Nakonec se jim stal samec buvolce běločelého. Buvolec narozený letos 6. ledna, tedy v den Tří králový, získal od ošetřovatelů jméno Mel.
Má to soustažnost s tím termínem narození, čili 6. ledna na Tři krále. Jeden z králů se jmenuje Melichar, takže jsme zvolili tuto zkratkovitkou podobu toho jména. A ještě tam je taková jako druhá rovina, že náš hlavní zoolog se jmenuje Luboš Melichar. Takže prostě tam těch důvodů bylo tolik, že to nešlo jinak, takže proto Mel. Posledním mládětem roku 2014 byl shodou okolností také bůvolec běločelí. Rodiče toho Mela, toho čerstvého, se jmenují Mzuri a Zulu, to je otec. A u toho staršího narozeného samce jsou rodiče Michel, je matka, a Zulu je opět otec. Samec Mel je v pořadí již 113. mládětem daného živočicha v liberecké zoo. Ta bůvolce běločelé nebo také blesboky, jak se jim rovněž říká, chová od roku 1973. Tak v současné době po těch dvou posledních přírůstcích se to má, takže chováme 4 samce a 3 samice. Takže celkem 7 buvolců. Je to kopytník, který je samozřejmě bíložravý, takže v té původní lokalitě, kde se vyskytoval, což byla oblast jižní Afriky, spásá nejraději trávu na savaně. On měl problém, že byl díky vysokému lovu pro maso téměř, nebo ta množství byla hodně degradována. Nakonec byla jenom lokalita vlastně jeho výskytu v Jihoafrické republice. Naštěstí v Africe fungují nějaké introduční programy, které některá zvířata přináší do nových teritorií, takže našel nový domov i ve střední Africe, takže se to ta působiště teď rozrůstají. Návštěvníci mohou liberecké stádo bůvolců spatřit v kosmopolitním výběhu, který je hned u nového vstupu do zdejší zoologické zahrady. Obývá ho společně se zebrami chipmanovými. Michaela Vlková, televize RTM. Zcela závěrem dnes vyrazíme za sportujícími gymnazisty. Na Jabloneckou střelnici se sjeli z celé naší republiky. Z pověření Českého atletického svazu hostila Jablonecká městská atletická hala premiérové závody sportovních škol. Uskutečnil se zde středoškolský halový pohár sportovních gymnázií z celé České republiky. Pořádáme s tělovýchovnou jednotou LIAS dohromady a sportovní gymnázium pořádáme první ročník vlastně republikového závodu středoškolského poháru sportovních gymnázií. Poprvé v historii, kdy se to koná v hale. Mám z toho radost, že Jablonecká hala opět může ukázat celé republice, že existuje. Mám radost z toho, že se tady dostanou závodníci, kteří jsou řekněme i z Prahy, ale zároveň taky třeba z Kladna nebo dokonce Moravská sportovní gymnázia. Tato akce je fajn v tom, že ty sportovní gymnázia doposud neměly nějakou takovou halovou soutěž a v podstatě Jablonec se nabídl k tomu, že tuto halovou soutěž můžou uspořádat tady a bylo to kvitováno. Tato událost se koná každým rokem v červnu, ale tentokrát kvůli termínovým kolizím smyslosti republiky to konáme teď jako halovou sezónu. To znamená, že vypadávají některé klasické sporty, které bývají v tom venkovním prostředí, jako je například hodoštěpem, hoddiskem a některé další. Je to určeno všem sportovním gymnáziím celé republiky, které mají pochopitelně ve svém zaměření také mimo jiné atletiku. Jedná se asi o 10 takovýchto gymnázií z celé republiky. Je to premiéra, samozřejmě k tomu máme tady tu halu k dispozici, je to jedna z mála hal v České republice a proto jsme se zhostili toho pořadatelství my. Jaké disciplíny jsou připraveny? Ve skokanských je to tyčka pro chlapce, výška pro dívky a oboje dvě kategorie mají skok do dálky. Je to uzavřený závod, je to vlastně jeden závod, kde samozřejmě se boduje družstva jak chlapců, tak dívek a na konci se vyhodnotí výsledky a získají se poháry vlastně za mistrovství republiky těch sportovních gymnázií. Pro domácí gymnázium doktora Antona Randy Jablonec nad Nisou přinesl meeting hned dvojí velký úspěch. Jednak po pořadatelské stránce byl závod hodnocen velmi kladně. A k tomu chlapci Jabloneckého sportovního gymnázia ve své kategorii zvítězili. Děvčatům potom královaly studentky sportovního gymnázia z Brna. Předány byly též dvě individuální ceny za nejhodnotnější výkony. Obdrželi je domácí reprezentant Jabloneckého sportovního gymnázia Vojtěch Svoboda za běh na 60 metrů za 7 sekund a ostravská atletka Emily Gerulová za skok do dálky dlouhý 595 cm. Jan Štol, televize RTM. Závěrem mi, milí diváci, dovolte, abych vám popřál příjemně prožitý zbytek dne. Na viděnou.